Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to bude, doufám, že to bude fungovat, ale bude to dneska geometrie. Doufám, že se vám bude tohle video líbit. Dejte like a odběr a zvoneček a asi se na to můžeme vrhnout. A mezi těmi, jak do komentářů můžete napsat, jak se dneska máte a já ještě třeba do piči. Nejnormální jsem dneska. Poslední dobou mi přijde, že nikdo skoro se nevíjí nové video. A já nevím proč. Co se mi uvězděje k tomu kanálu, jakoby jo. Dlouho jsem to nenatáčel, ale jako to moje video potom, co jsem nenatáčel dlouho, tak mělo už 20, myslím. A najednou tak jsou jenom 3 třeba. To by mě zajímalo, kolik čemu přijde. Můžu přestat umírat na tom stejném místě. Já jsem úplně asi nemocný, protože já nevím, jak můžu stále umírat na tom stejném jednom místě. Místech, protože to je prostě věc. Vole. Když tak bych vám mohl potom udělat tutoriál, jak získat to pravou songu Miku, jestli chcete, pokud nebudu debil. Já jsem mentálně nemocný? A nebo jenom debil? Ne, je to stejný. To se nevím. Já nevím. Tady. Normálně jsem zase. Já jsem asi nemocný. A nebo jenom unavený, jako před chvilkou jsem se zbudil, jako jo. Ale z nějakého důvodu, když je teďka 10, jsou asi nechcípí. Jako vedrem, ale unavený. Já si to tušil, že jsem nemocný, mentálně. No před chvilkou jsem ho dal v pohodě.
předtím, než jsem začal natáčet. To je prostě logika reality. Že bych se mohl zkusit no nie, to tak jsem kurva. Jenom bych chtěl streamovat, že bych tady zastreamoval, co byste chtěli. Se moji mentalitu tady natočil, to bylo. A klidně vám můžu natočit i ten tutoriál, jak získat tyhle písničky, které jsou právě. Jako tu originální, kterou tam dal Geometry Dash, jako, no, blabla. Vlastně mi to připomíná jak nějaká písnička od nějakého italského brainrotu, že tam je vždycky takový ten podton toho, jak tam byly takový ty divné písničky u těch italských hnusů. Ty mi zajímá vlastně. Já si teďka úplně jsem mentálně nemocný, já už si zase nepamatuju, co je dnešním trendem. Labubu zdechlo, italský brainrot je na pospas smrti. Jo, víte o tom, že ono se teďka se těší, jestli je Geometry Dash nebo Robloxový ovíčka. Za mě je to Geometry Dash, protože zapni si Miku nebo Bloodblast a jako je to o mnohem těžší jak kamo. Nečeho vůbec netuším, jak můžu získat tuhle coinu. Děkuju. Já bych chtěl hrozně tady zastreamovat, to bych se mohl bavit přímo s vámi. Akorát, že nemůžu, jelikož mám 20 odběratel a mám pocit, že to je od stovky, že? Jakoby bylo by to lepší, kdybych mohl streamovat. No, akorát, že za první mám počítač a za druhý no prostě bych to neuměl nastavit. A hlavně ten, že nemám ten počítač, takže streamovat nemůžu, protože mobil kurva než dá streamovat, tak se stopuje. Ty píče, já jsem se tam dostal. To je svině. To je svinsku něm. Pokud udělám nový rekord, tak třeba půjdu na něco jiného. Ale na to kašlu. Tak,
teďka jsem si vybral Dash. Jo a taky, no, já jsem to, jestli ho chcete, jak je to Good 2025, tak můžeme se vrhnout na Dash. Geometry Dash. Já nechci mlátit do zdi. Takže tak, no. Tak, no. Tak jde. Úplně jsem musel dojít. No, bude natáčet. Geometry Dash. Au. Debile. Mňau, myslím to. Co, já jsem fakt nemocný. Konečně. Geometry Dash. Musíš dechnout ty rakety, já ti říkám, já skonám. Geometry Dash. Nech toho. Nedělej. Ježíš, mě zase to protočil celý mobil. Tady to trošičku omezím, protože to ještě bude trvat dlouho, než se tam dostanu, tak já to tady na chvilku stopnu. Tak jsem tady. Teďka chvíle doufání, že to kurva dám. To se nestalo. Ne, to se nestalo.
To se nestalo. Ty jsi se fejzil. Kundu. Já řeknu po těch chvíli. Teď doufající si věřit, a já zdechnu hnedka pár sekund potom, co jsem to řekl. Geometry dash. Tak asi sekunda, co tě jebe? Co mi za vzduch? Taká debila. Geometry dash. Já jsem ale kurva klikl. Mě ta hra nenávidí. Já mám mravence místo hnátyku. Poslední šance, jestli to nedám, tak já se tak vypínám. Já jsem nemocnej? Já jsem nemocnej? Zkus poslední. Kundo. Geometry dash. Ale já jsem neklik... Poslední šance. Geometry dash. No nic, tak lidi, asi už to ukončím. Nebo víte co, já vám udělám takovou hezkou radost. Sedíme nos. The fuck is this? Necháme takovou sučku. Joj, tam 1%. Au. No, tak jsem to zkusil. Nevím, že má to. Tak.
Jo. Moje teorie se potvrdí. Asi tak, no. Čakaj, to bylo mluvko. Tak. 私初音ミク歌います毎日が辛い日々へ私初音ミク歌いますあなたを癒すために歌辛いこととか嫌な Zkusím poslední naposled a potom už to fakt vypínám. 私初音ミク歌います毎日が辛い日々へ私初音ミ Poslední šance. Aspoň abych kurva nikam dostal. Jakož mi přijde, že vždycky, že to poslední šance, jak to postanu hnedka na začátku vždycky. 私初音ミク歌いますあなたを癒す Já jsem to říkal. No nic lidi, tak tohle je poslední. Doufám, že se to vám video líbilo. Dejte like a odběr, zvoneček, aby vám nic tak neuteklo žádný nové video. Teď nejspíš budete hodně dlouho čekat, protože nevím, co mám natáčet. Ještě mi můžete něco říct do komentářů. A čau.